Tak jsme opět tady. Máte před sebou další domácí utkání našich starších dorostenců soutěže České divize dorostu kategorie U19 Ačkové skupiny, ve kterém jsme přivítali zálohu Táborska. Naši chlapci nastupují v tomto složení. Kapitán Ráďa, gólman Vašek, Cigi, Mára, Domino, Fíla, Matěj, Denis, Šury, Saša a Ben. Tak Ráďo, vyber tu lepší stranu. Na střídačce ještě nejsou všichni, ale měli by tam sedět. Navrátilec Koři, Venca, Vrbič, Filip, Hlína, Pepík, no a Žalíček Mimi. Počasí je dnes ideální, tak se mládenci předveďte. Bal máme na kopačkách my, zpětná příhra. Cigi posílá dopře u Šuryho, ten startuje motory, jde do vápna zprava. Střela, golman výborný zákrok, ještě tam je Mára. Zkusíš něco, pojď. I tak, to se počítá. Hostující golman bude vykopávat. Dlouhý balón. Soupeř se zbavuje našeho hráče. Dokonce i Rádi. To bude center. Balón letí na zadní tyč. Tam je samotný hráč. Kdo pa to tam byl? No kdo jiný než Šury. Tak už to urveme. Cigi kope, přímák letí do vápna, ale golman stahuje balón do náruče. Okamžitě posílá dlouhý balón do našich zadních řád. Tam je zmatek. Soupeř má balón, uvolňuje se, pálí. Výborně Vašek. To bylo klíčové. Držíme balón, podnikáme postupný útok. Míč zpátky, má ho Ráďa. Pěkný míč za obranou, tam je Cigi, zpracovává. Krásná akce. Na to se dá koukat. Hosté se vysvobozují odkopem do středu hřiště, ale pozor, tam je hodně prostoru. Nákop na levou stranu. Tam by si to měl ale Fíla pohlídat. Dobře, odzbrojuje soupeře. Ale pozor, odkopá pozor do středu hřiště. Pěkná rážička.
No. Hosté odpovídají pěknou akcí, bohužel golovou. Vhazujeme, ale míč má soupeř, má trošku prostoru, posílá Loubáček za obranu, dobře Vašek, ještě střela, zblokujeme a už snad je balón bezpečí. Fuj! Ráďa alibisticky, míč má soupeř, pěkná průnikovka, ajajaj, ten balon za obranu, z pravý strany tady hosté, naštěstí se prostě ustřelil soupeř. Ráďa kope roh z pravé strany, balon letí do vápna, tam je Fíla! Škoda. Tak snad nám poločasová pauza prospěla, poněvadž zatím to na body moc nevypadá. Uvidíme. Aj, odevzdaný balón. Hosté zkouší něco vymyslet. Krásný balón za obranu, Mára nestíhá. Soupeř se hned do vápna. Kolegolmana, naštěstí jsme tam dřív, než balón přišel brankovou čáru. Vhazujeme na pravé straně. Bal má Cigy, dokáže ho udržet, dobře. Nachází Ráďu, ten si navádí balón, střela, golman vydáží, na dvakrát ale ukrývá balón. Bojuje se ve středu hřiště, balón má Ben. Naráží si, dobře, balon za obranu, Ben uniká po levé straně, už je v vápně, střela, škoda, chybilo pár čísel. Hostující golma vykopává, ve vzduchu ale kraluje Fíla. Míč má Cigy, prochází před dva hráče, nachází Sašu na levé straně, ten už je vápně, Klička, ještě jedna, pálí, jej, střela je zblokována. Vhazujeme na levé straně, balon dopředu, tam je Ben, startuje své motory, jde do vápna. Zpětná příhla, zblokována, ale je tam Mimi. Má trošku prostoru a času. Přihrává doleva, Saša se uvolňuje, super šance! Opět gólman, ještě střela! To nás bude mrzet. Vašek posílá svůj dlouhý výkop až na soupeřovu polovinu.
Tam se pere Ben se soupeřem, udržel balón na kopačkách, zkouší se uvolnit. To se mu daří, jde z levé strany do vápna, příhra, do chumlu, zpětnej balón, tam je Cigi! Prostě to skočilo, no. Hosté budou hrozit z rohového kopu. Pereme se vápně. Tak jak. Center. Soupeř lavičkuje, ale Vašek má pokrytý. Vašek má pokryto prostě. Hostující gólman chce rychle založit break. Ale my tam máme Domina. Máme trošku prostoru. Příhra Bena. Ten se opět uvolňuje. Tomu jde deska. Z levý stajde do vápna. Zkouší přidá Mimimu. Tomu to odskakuje trošku to. Pozor, tady je vrba. Trba vrba. A jako slepej gouslim, ale to náš Mimi umí. Je to Bůh. Zbývá pár minut do konce utkání, zkoušíme tahat čas rozehráním našeho rohového kopu. Ráďa pálí, střela je zblokována, balón se vrací na ty kopačky, má ho Cigi, pěkně se uvolňuje, jde do vápna z druhé strany. Další klička, už je on gólman! Cigi, mohl být slavnej! Chybí několik vteřin do konce. Soupeř se ještě něco pokouší. Je tam Kořik, který jistí balón. A je to tady, je to tady. Tři body jsou doma. Vydřené, ale jsou. V dnešním utkání nás podržel jistý výkon Vaška Volka v naší brance. Ve druhé půli se k famóznímu výkonu rozehrál Ben. No a o Mimim snad ani netřeba mluvit. Dobře, chlapci.